Tak, hezký den. Dneska se podíváme na jedno rychlovideo a to, jakým způsobem můžeme nastavit filtry pro všechny části jedné videostopy. Běžně, pokud chcete nastavit nějaký filtr, tak si zvolíte tu část videostopy, kterou chcete a kliknete na filtry. Tak, tady si navolíte nějaký ten filtr. V našem případě si zkoušíme na test třeba rotate a přerotujeme o 90 stupňů. Vidíme, že se to provedlo pouze na jedné té části té videostopy. Teď si představme, že to chceme udělat u všech. První možnost je, že si každou tu videostopu rozkliknete a zvlášť ten filtr budete přidávat nebo kopírovat a tak dále, ale to není ideální. Ukážeme si, jaký je ten správný a nejjednodušší způsob. Tak já ten filtr odstraním a jednoduchý je, je to tak, že si kliknete pouze sem do té videostopy. Ono se vám tady už zobrazí, že to bude filtr aplikovaný na celou videostopu. A teďka si tady můžeme nastavit ten rotate. Dáme ho tedy na 90 stupňů. A tady si můžete podívat, že se to aplikovalo na všechny části té videostopy. Kdybyste chtěli teďka nastavovat ten filtr znovu pouze třeba pro jednu část té videostopy, tak si jenom zase zvolíte a tady si přidáte ten příslušný filtr a on se to aplikuje pouze na tuto část. Tak, doufám, že jsem vám tady tím pomohl, že vám to ušetří nějaký čas. Kdybyste měli nějaký dotazy, ještě napište do komentářů, já ty dotazy, které se budou opakovat, tak vždycky na ně natočím video. Tak jo, ještě jednou díky, mějte se hezky, budu rád za like a odběr a uvidíme se u dalšího videa. Naschranou.